Jako nestyďte se říct, že to děláte dobře, to je tady takový zlozvyk, no, ne, jsem pokorný, ale, to, že to děláte dobře. Já se to snažím dělat poctivě a ono pak nakonec vyjde, že to je třeba dobrý. No to já znám spoustu poctivých leváků, kteří poctivě a nejde to, tak jako to, že se to podaří u každého uměleckého díla je štěstí, určitá míra, no ale tak je tam taky nějaký předpoklad, tak u vás je vidět, že to děláte dobře. No já vždycky vysvětluju. Všem říkám vždycky, jako je štěstí, když se povede natočit obraz, kolikrát je štěstí, když se ty herci na ten obraz sejdou. No. Že třeba taky nemusím točit jedno, nejdříve jednoho, pak druhýho, druhý den. Já vím, no, to je... A pak jako když se povede scéna, nedej bože, jakoby ještě nějaká sekvence a celý seriál vlastně pro mě je třeba vždycky takový jako, já na to vždycky čumím a říkám, to není možný, že se tohle všechno povedlo no. za těch podmínek, jo, jako já jsem jako šťastný. A vy jste z rodiny, kde vy jste kolem toho byli v Ostravě, že jo, maminka byla v televizi. Máma byla produkční, potom Ostravský. Dramaturgině, vedoucí skupiny a podobně a já jsem vlastně od malého nosil kafe a různě pomáhal něco. No což je dobrý, jsem byl. Že to prostředí pro vás nebylo takový to děsící nový. Ne, no. No a pak jste studoval, jsem koukal v Písku nebo kde, že jo? Pak taky, to je... Chvíli na FAMU, ale pak jste šel v podstatě do praxe. Je možná dobrý, že jste šel tak rychle do té praxe, protože jinak by se z vás stal filmový filozof. No tak na starý kolena se na to připravuju, protože... A druhá věc je, ono někdy... ty dvojice spolu mají i problém, to vy nejste zjevně, a některý mají spolu problém, že vlastně je to pro ně zátěž, jako. Ale já myslím, že tady pan manžel by vás obsadil, když by tam byl ty pro vás, ne? Já bych se nebránil. Nebránil, ne. Za co byste tak jako za typ doporučoval pro Veroniku tady? Co by se vám tak zdálo dobrý? Jako můžete si svobodně vybrat žánr, co chcete, detektivku, komedii, drama. Jako, že byste si řekl, tohle by bylo pro Veroniku. Tak to nevypadá, Veroniko, dobře. loví, no. To bude podle mě trošku něco říct teď. Tak co tak, jako byste... No, taková hodná kamarádka, nějaká bezvadná prostě holka, která někde jako holka, nic moc nedělá, jenom tak sedí v koutě a, a říká jenom... Takhle, já bych nerad, abyste si nějak pokazili vztahy kvůli tomuhle tomu kecání tady. Ale nemyslel jsem, tak vymezme to nejdřív žánrově, třeba detektivka, myslíte? Nebo psychologický drama, nebo komedie? Vzhledem k tomu, že další projekt, který budu točit, bude pravděpodobně detektivka, aha, tak se nabízí říct, že by to mohla být detektivka. Co by Veroniko, byste vzala detektivce? Já zrovna nebudu mít čas ten termín, co by si točí, protože já točím ve svojí detektivce, teda ne svojí, ale kde mě obsadil jiný pan režisér detektivky, takže... Jo. No, ale ne, já bych hrozně ráda, by se samozřejmě točila, no tak... Já myslím, že komedie ne, by mi šla. Doteďka byl veselý. Něco z domácího prostředí. Teď se smutněl. No ne, ale tak, a vy děláte ještě přece, my jsme z jednoho mediálního domu v rádiu děláte, že jo? Ano, ano. A tam děláte takový to ty tři... Tři v jednom. Dokonce jsme u vás i taky jednou byli s holkama. No to vím, tady jste byli, no. Vy tam tak klábosíte si ženský o životě, že jo? No, tak no. Nejvíc probíráme samozřejmě chlapy, no, to je takový nejvděčnější téma. No tak u vás jako, no. Nesiro. A co vy tomu říkáte? Já to neposlouchám. Nebo. Chápu, to je rozumný, to je. Ne, tak je vidět, že v tomhle máte celkem jasno. Já se do toho vůbec jako ani nemůžu exponovat, protože ta síla těch tří ženských, který tam naběhnou, jako buď ať už jsou třeba někdy u nás, nebo někde, když jsou společně, proti tomu se prostě... No tady byli taky, no to je... se nedá bojovat. To je na úrovni té infekce už skutečně. To se nedá vyhrát, jako, ale... Ne, tak mě to zajímalo, jestli jste si to někdy probírali, nebo někdy ta žena má takovou inklinaci, bych řekl, vysvětlit tomu režisérovi, co by ráda hrála, to jste neříkala nikdy? Nebo že čte knížku a říká, tohle vidíš, ta knížka, to si přečti, tuhle tu Luizu, to by mě bavilo, nebo něco takového, to jste neříkala nikdy? Ne. Takže na vás nedělá nátlak takhle. A vy jste postoupila daleko, že jo? Jo, do nějakého, před finálem jsem vypadla, no. No, to už je hutnej vztah. No tak to je pár tréninků. Byla to makačka. No, to je makačka pár hodin, že jo, desítky hodin. No takže to je, já na to vždycky sleduju, jak pak říkají, že spolu budou jezdit po zájezdech dokonce. Ono pak jako, když vidíte doma, jakoby Veronika byla fakt úplně zhuntovaná, prostě z těch tréninků. Jako,
To jsem říkal, to není možný, že by tam něčemu došlo. Tato. Jo, to je v tak dezolátním stavu, že nic nehrozí. Úplně vytancovaná. No ne, a tak je tam ta dotěrnost taky těch médií, že jo, oni hned spekulujou, naklání se blízko a takový, oni to tak podkládají. No tak, ale ono je vidět, že vy s tím nemáte problém, že ne. Vy si moc nežárlí jako všeobecně, si myslím. No tak. Nebo to nedává aspoň teda najevo, no. No tak podívejte, on třeba trochu žárlí, ale je vidět, že vám to nestačí, byste chtěla víc asi, ne? No občas trošku, jako, aby se člověk cítil, že jako jsem, že jako mě nemáš úplně jistou, což teďko neblbý s tím dítětem, že jo, samozřejmě, ale. Veronika, ona se to, Veronika se trošku přivolává, protože ono to je jako, jak já tohle jako nějak, jako tyhle ty emoce nějak jako v sobě nebudím nebo něco, tak Veronice se často zdá, když to přivolává, že ji podvádím. Třeba. Ale to pokud to je ve snech, tak. Ale to zase musím říct, že je super prostě pro ten vztah zase, protože ona pak má pocit, že jako já někam zdrhám. A vlastně jo. Ona pak se chová kromě hrozně hezky ke mně. Ono jí to přechází do reality, ten pocit. A jo, tak a druhá věc je, že on je na to, myslím, že to patří mezi nějaký triviální psychický diagnózy, tohle, to se vám zdá často, že partner vás podvádí. Mně se to začalo až teď vlastně s narozením jako syna. Jo. Že asi možná předtím bych si řekla jako... No dobře, a teď se jako... cítíte malink jako zavázaná tou zodpovědností. No a pak se zjistí, že to je nějaká ženská z drogérie, spolužačka, ale to už je jedno, že jo. Takže to jste se v tomhle vycvičila? Jsem se už jako vyřádila a teď se snažím vlastně jako nic nepátrat, nechtít nic vidět a ono to je lepší, no. Prostě. Je? No ono, když se pátrá vidí, tak to ničemu nikdy nepomohlo ještě. A vždycky si říkám, že když prostě ten chlap jako bude mě chtít podvíst, tak to vždycky jako nějak si vymyslí a udělá, takže je to jako, že se spíš snažím tak, aby nechtěl mě podvíst. No, tak to je rozumný recept, to říká Veronika moc rozumně, že jo? To říká dobře. Šumíš, viď? To říká dobře. No a máte nějakou oblast, jako víte sami, že tam je takový ohnisko určitých nedopatření? Jako, že jo, ty partneři často vidí tady, pozor, tady on je háklivý, nebo ona je háklivá, že jsou takový, máte takovou oblast nějakou? Třeba jsme zařizovali byt, ne, nebo něco takové. Vy jste zařizovali byt a je, kdo z vás je jako ten dominantní, nebo jak to je? To je právě problém, že my jsme oba dominantní. Oba? Mm. No to je katastrofa, ale není to tak. Pak chceme nějaké věci a vlastně a tam jako asi došlo k jako nějakým jako takovým, ale jinak vlastně myslím, že... No jakože, jestli je tohle hezký, tam lepší, nebo to... No, no jestli potřebujeme takovouhle věc, nebo nepotřebujeme. To jako, no. Jako... No tak to tak bývá. Třeba nemáme ještě... Po 4 letech, co jsme vlastně přestěhovaný, tak nemáme světla v předsíni. To nespěchá. Protože jsme schopni se domluvit jaký, takže tam máme jenom žárovku. Která... Lepší tak, než když tam budou světla jednoho a ten druhý, pokaždý, když je rozsvítí, tak řekne krucifix. Jo, to máme s kobercem, takhle v obýváku. No. By si nesnáší ten koberec, ten chodí po slepuch tam kolem toho. No, no. Jo. No je to delikátní pro skoro každou dvojici, protože málo kdy to je, takže oba jsou nadšený. Bývá řešení najmout si někoho třetího a s ním to intenzivně konzultovat architektem, aby on hledal ten kompromis, jestli je k nalezení. Že? To máme právě teďkon, protože jsme se zamilovali do jednoho domu a starýho a chceme ho předělat a žít tam. A právě už jsme poučení, byli jsme chytřejší, že jsme oslovili architekty. Architektonický studio. A to je jakoby teď náš arbitr a my říkáme, to bude teď. To, že my dva se nebudeme hádat, budeme se hádat s nima. No, to tak je, To je lepší. A vy jste takovej ten šikula chlap, nebo ne? Jo, vy jste šikovný. Já jsem dokonce dělal rozhovor pro časopis Kutil, nebo... takže mě oslovili, asi mysleli, že... Mě leze na nervy dost, no. Protože já jsem jako vždycky chtěl být šikovný. To se nepodle. A vy jste teda tenhle ten, jako, co si zvládnete, jako ty práce. No, vy jste tak šikovný, že si jednou málem usek nohu. Když sekal dobře, dřív málem, na chlupě. No tak já vím, no tak jedna, to nezveličujte si jednou málem usek nohu. No, tak jako, že... Já jsem za tu dobu, co jsem sekal, málo kdy se nesek do nohy. Jako. Málo kdy jsem seknul jinam, ale... Ne, ale vy jste takový jako tenhle ten, co od přírody mu to jde jako zítku a dřevo a to. Opravdu, a ještě jak kejvá suverénně, to je šílený. To je blbý, no, jako ono těch věcí, co jako ne, mi nejde, je málo, no, to je jako těžké. No, tak budeme končit.
to tu pak můžete vyzkoušet. A pardon, mohl byste být tak laskav ještě jednou povstat? Mě zajímá tady to řešení. Jo, já... To vepředu je takový divný, ne? Takhle, mohl byste se prosím otočit, ne, jako klidem, aby to lidi viděli, o čem mluvím. Tam mě to přijde takový nevyjasněný. Jako tady? No. No, já nevím, no. Ne, ne, je to takový, protože to se nosilo na zadku, že jo? Že byly ty pověšený zadky, víte co, takový ty kalhoty. No, vím, vím. No to, to vypadá, že se prověšuje předek teda. Tak už mi to tady někdo řekl. Ne vám, ale já se ptám, tak vy jste v tom určitě daleko větší odborník než já. Tak to je asi nějaká móda, co přijde, ne? Asi jo. Nebo teda ono, vy jste i tak mimo trendy, ne, trošku, že si tak sám. Tohle už je víc do budoucna, no. Za chvíli budu mít takový jako skafandr. No, vy máte mašličky tady. No, však to právě k tomu, že jo? To je k tomu. A to jste si sám nějak vymyslel? Ne, to mě oblíkl Lukáš Macháček a to je jeho dílo. To je Lukášovo dílo, jo? A ještě někoho oblíká? Je, on hodně lidí oblíká, no jasné, spoustu, spoustu. A to jste spolu se sešli, on vám ukázal návrh, nebo to tak vymyslel? Včera na poslední chvíli, protože jo. Jsem doma měl velkou krizi, já mám doma milion oblečení a když už máte toho hodně oblečení, tak prostě nevíte, co si z toho máte vybrat. A u nás není přemýšlel... tohle. No, tak to u nás má Ivanka, já tam mám takový šuplík jeden. No. A tam mám všechny stejný džíny a stejný trika, jenom to beru od zhora a když to dojde, tak jdu do té staré rundy. Ale já bych měl taky jeden šuplík, ale my jak já furt natáčím něco, tak pořád to chce něco nového. A já prostě nechci si platit jeho stylistu a když už jako se hezky oblík, tak chci, aby mi to zůstalo doma, než abych mu to vracel. Jo, to jsem koukal, vy rád to pak máte doma, že to máte spojený třeba s tím klipem, co ano, jste... Ano, přesně tak. Musí to až na konci, protože... Máme tady ty opatření. No a tak vy si teda budujete spíš kariéru v Česku a na Slovensku. Na Slovensku jezdíte až na východ někam, že jo? Hodně, hodně na východ. Teďka nedávno už si nepamatuju to město, ale... No ono jich tam tolik není zase. Ale ono to bylo moje u Ukrajiny skoro. Jo. A tam už jsem jim teda nerozuměl. Oni jak mluví jako po východě. To šizem, že šizem tam, no. Tak oni na mě začali mluvit a já vůbec jsem nevěděl, jako, co po mně chtějí, no. A tam je to krásný. To je jako... Je to nádherný. A to jim teda závidím, tu přírodu. Tam je nádherný. No příroda je dobrá. Některé věci tak zase jsou slabší tam, no. Ale příroda je tam krásná, ale tak je to taky daleko, že jo? Od... Je, a já to cestování takhle daleko úplně nesnáším. A vy máte kapelu jaksi trvalou, nebo si sestavíte na ten koncert jenom? No jste jak... měl mít nějaký koncert, že jo? Měl, no. My jsme to plánovali na tenhle ten rok Forum Karlín a my se teďka spíš, jako, jak žil to opatření, tak všechno, tak jsme to všechno porušili a bude se to připravovat na příští rok, aspoň na to budu mít víc času. Říkejte, že jste všechno zrušili, protože jinak to vypadá, že jste všechno porušili, což tady hodně lidí dělá, proto jsme na tom, jak jsme. A bylo by to vypadalo, že vy jste jeden z nich, ale že jste zrušili všechno. Mm. Jo. No to tak je, no tak to vydržíte a jo, Norma Play. Tam jsem samozřejmě. Takže a co mi z toho doporučujete jako první, abych se chytil? Ďábelské cigánky. Ďábelské cigánky? No. Kolik to má dílů? Teďka budeme, zítra zrovna vydáváme 23. nebo 24. Zítra 20. No tak to mám co dohánět. Ale... No to jo. Jak jsou dlouhý? Některý mají i 45 minut. Některý mají 45 minut? A ty začáteční díly mají 20 dílů. Jo. Teda 20, no, 20 minut. Takhle 20 minut. A prosím vás, a tam, to jsou ty tři cikánky, jo? A pak jsou tam ještě nějaký další postavy? No jasný, tam jsou víc, my máme obrovský štáb herců. Jo, no. A kde je scháníte? To jsou naše kamarádi, který jsme přemluvili, jestli do toho nepůjdou, oni tak jako, že možná určitě zkusej to. Nám se tak zalíbili, říkám, no tak příště to zahraješ ještě 100x líp, budeš to se mnou zkoušet, bude to bomba. A oni teda tak vám tam hrajou kamarádi takhle? No, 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 no. Kamarád dokonce moje sestra, která je taky tam výborná. Jo, a lidi na to koukají. To... Lidi na to koukají. A to máte přehled, ne? Mm. To je výborný způsob. No a kde je ta muzika, tak byste tam měl trošku zpívat taky v tom, ne? Tak teď, že jo, díky tomuhle období... A děláte k tomu muziku? Byste k tomu dělali muziku? Jasně, já právě stíhám ještě dělat tady ty věci kolem. No, ale že byste měl písničku k těm třem divokým cikánkám. No, tam uvidíte, nebo uslyšíte i moje písničky. No, pozadí, to jsem takže tam jsou. Jo. I takový ty, jako, takový ty drama, taková ta dramatická hudba v pozadí, to jsem taky skládal s mým vlastně. Jo. Co s ním dělám ve studiu s Jirkou Vidasem. A oni jsou tak jako komediálně laděný ty série? No, všechny. Všechny? Hodně komediální právě, jo. Hodně. A to mě na tom baví, já spíš tu komedii, já takový ty vážnosti úplně... Pak toho je taky nadbytek. No to já jsem měl co dělat, abych neodpadl, jste přišel v tomhle.
Takže, že byste ještě přitlačil, to nepotřebuju. Já jsem si říkal, ten je nějak oblečený v letence nebo co, ale... A co to je letenka? Já furt nevím, co... Jakože... Jste neletěl letadlem nikdy? Jo, jakože ty jejich oblečky? Ne, oblečky, to tady písmena D, to jak číslo letu nějaký, tady ty popisky. Tak když vám to přijde elektronicky, ještě byste měl mít ten... QR kód někde a je to hotový. Jo, takhle. Ne, a ono to vypadá jako to ve spojení s tím, jak máte ten mikrofon a tohle. Takže to je něco letiště jako chodící letenka pro... Jakože bych to nemusel mít u sebe, že byste moje letenka. Jako. Jo, takhle. Okay. Že bych řekli doklady, abych řekl, to je můj doklad. No. Tak. Ale tak to na mě působilo, já vám to jenom tak říkám. Na druhou stranu já v tom nejsem vůbec jako odborník a nemám proto moc velký cit. Jako já módě moc nevěnuju času, protože to není něco, co by mě příliš zaujalo. Já poznám, když je žena dobře oblečena. No to jo. To poznám na první pohled. To poznáte i v Ďáblských cigánkách, až si to pustíte. Jo. Ty první díly jsou katastrofa. Puste si poslední, no, zítra se... A proč jsou první díly katastrofa? Protože tam jsme neřešili tolik ty outfity. A pak v těch dalších jsme řešili a dostávali jsme dokonce zadarmo oblečení. Jo. No mají ty naše faninky na poslední, ale... mají tří obrovský pytle, každá z nich. Krásný oblečení, to jsi neviděla, fakt oblečení, nádherný. No mají bundy, koženky, já prostě bomby. Jste to vy v tom, jako vy tři bráchové, že? Jo. No, čili se mnou to asi moc jako nezacvičí, já to budu koukat. Jsou kluci nádherně oblečený, no. No ale ne, a je to legrace, jak dělá. Posoudíte si, je ženská hezky jako obleče. Máme tam i ženský jako nádherný. Jo, no, třeba tady je díle. Magda, která tam taky hraje. Tady. Aha, dobrý den. A v kterém díle je Magda? V každém díle. No tak zaplať pámbu. Ne, tak protože na mě to samozřejmě působí jako komedie, to mě pobaví, no ale to, jako ta móda nebo to. Tak například, ale jako já to respektuju samozřejmě, i když ty boty jsou taky divný, ne? To jsou teďka hodně velký trend, tyhle ty boty, no. Tyhle boty. A miluju je, jsou teda krásný, mě se strašně líbí. No, ne, jsou pěkný, ale a co to je, jako? Já nevím, jestli můžu říct tu značku, ale... Značku neříkejte, no, tak... ale řekněte, jako, to tak je hit tenisky, teďko, no, já nevím. No, tenisky, vypadá to jak traktorky takový. Do... To taky, jako když s tím někdo dostane kopačku, tak to asi... No ne, a vypadá, že jsou jako do terénu. Jsou strašně těžký teda, extrémně. No, to na nich je vidět. Mm. Máte i takový nestejnoměrný krok, když jdete. No, jak to taháte, no, ale ne, tak jsem si říkal, ty jsou určitě těžký, ale to je vyvážený nějakýma vlastnostmi, jsou odolný, jo? No, jsou určitě. Jo. Tak jsou jak... tvrdý jak kámen. Oni jsou drahý taky, ne? Hmm. Že jo? Hmm. Ty boty dneska jsou hrozně drahý, protože boty to je dneska alfa omega, ne? Tak jako já, když třeba se s někým potkám, tak jsem mu jako první podíval na boty. Na boty, no. Hmm. Já do ksichtu. A na zuby ještě taky. Na zuby nebo na ruce, na nechty taky. Na nechty, jo, no to rád slyším. Tak není hezky, když si někdo kouše nechty a má to úplně do krve hnusný. A to si nemusíte kousat nechty, se narodíte s hnusnýma rukama, je to no, to jo, jo, tak to už je nic jiného. To vás rozesmálo, jo? No, tak jako jo. No ne, tak tohle to jsem si hned, jak jste přišel, říkal, to je vystylovaný a ty boty, to budou nějaký módní hity. Kdy vyšly? Kdy vyšly? Ono teď vycházejí boty jako knihy dřív, že jo? Tak to já nevím. Nevím, to už je další dobu. No, tak tahle ta značka jede bomby dlouho. Jede bomby dlouho, ale vždycky největší hit jsou ty nový. No to jo, že jo. No. Ale tohle to nejsou úplně ty nejnovější, to už je ze Ale je na tom 42, jo? To je vaše číslo? Jo, oni jsou o půl čísla mi jsou větší, ale to nevadí. Vy máte 41 nožičku? 41,5. To máte nožičku takovou. No. A mě teďka, když jsem šel, tady mě doma praskl knoflík tady od těchto kalhot. A říkám, zrovna dneska já tady nemám náhradní kalhoty. A říkám, no tak to ne. Já jsem doma sehnal gumičku na vlasy a musel jsem si to tady zavázat. No a ono to vypadá jako další mašlička. Právě. Tohle oblečení je výhodný v tom, že kdekoliv vám povolí, uděláte další mašličku. A je to vyřešený, ne? No. To je jedna věc. A pak je druhá, že on se stal jaksi takovým druhem aerobiku, jak já říkám, o kterém se už mluví veřejně. Nebo jsem viděl, dneska bych si sexla na Facebooku někde. Je hezky, dneska bych si sexla. Jo. A já jsem si myslel, že by se chtěla sejít, sešla, že se překlepla. Než mi došlo, že se mi překlep mozek, takže jsem šel od toho. Ale tak je to dneska už daleko míň intimní oblast, že jo, je celá...
jaksi daleko otevřenější. Na těch sociálních sítích to bývá běžné, že první kontakt ukážete tomu druhému to nejkrásnější, co máte. Při prvním kontaktu, jo? Například, no. Prosím, pošlete fotografii nebo video intimních partí. Takhle? No ano, to nejkrásnější, co máte. Aha, křicht neposílej, stačí tohle. No, to někdy nebývá zase tak důležité. No tak jo, a vy s tou svou praxí, tak vy to taky pozorujete, ne? Tu proměnu v rámci své lékařské praxe, ne? To rozhodně pozoruji, protože před 15 lety tolik problémů kvůli vlastně chování, které vyplynulo ze sledování internetu, opravdu nebylo. I vlastně z průzkumu s kolegyní Martincovou, která je autorka knížek o sexuální výchově, tak jsme dělali průzkum asi 1700 žáků a studentů na základních a středních školách a byla tam i kategorie dětí od 6 roků a 11% dětí se přihlásilo, že od 6 roků se na tu pornografii opravdu dostalo. Někdy ne cíleně, někdy přišli vlastně rodič třeba to porno. Tam bylo po tátovi odevřený. Nebo to byla historie po tátovi a podobně. Ale tato skupina si to nevymyslela, protože ona se potom výrazně lišila od té skupiny, která na to porno přišla až od 10 roků. Oni byli totiž častější oběti těch online lovců a neuměli se bránit. Oni neuměli tu komunikaci po sociálních sítích vlastně utnout. Aha. No to je zajímavý a má to, jak je vidět, masivní dopad teda, že jo, že ty sociální sítě a internet jako médium umožňuje v té oblasti sexu nekontrolovaně často ty děti zaujmout, ne? To rozhodně ano a vlastně... Ano, a ještě mě řekněte v rámci, tak vy děláte i soudní znalkyni, že jo? Ano. Takže tam se setkáváte s těma lidma, kteří jsou buď delikventi, nebo jsou někdy nemocní a v důsledku toho delikventi, ne? Ano. A mě tam zaujalo ten případ, vy někde zmiňujete, nebo jsem to čet, o tom, co pořád dorážel na ty holčičky nebo je obtěžoval a oni ho vždycky vyšetřovali v Brně a zase ho propustili a znova, než se zjistilo, aha, to co byla ta hlavní příčina. To byl klient, kterého nám poslala policie značně jako nešťastná s tím, že on neustále po sociálních sítích kontaktuje nezletilá děvčátka. A i když začal být policejně vlastně vyšetřován, tak on tom neustále pokračoval. Oni nevěděli proč, zjistila jsem to v podstatě až já. A zjistila jsem, že toho muže vlastně vzrušovalo to, že ho vyšetřují ženy. Policistky a posléze, když zjistil, že mu neudělám tělesné vyšetření v rámci toho znaleckého vyšetření, protože bych byla patrně první žena, která mu na ten jeho genitál sáhla, tak z toho byl značně zklamán. Takže já jsem ho odeslala zase nazpátek té policii a jsem jim doporučila, ať tedy striktně ho vyšetřují pouze muži, což se posléze stalo, když on tom zase pokračoval, zase kontaktoval ta malá děvčátka, ale posléze ošel vyšetřovat takový tlustý, plešatý policista a posléze toho ten klient nechal. A vidíte, vy jste řekla na jeho genitál, to zní jak digitál, to taky je divný. To vypadá, že máte přirození z 3D, jako, nebo že vám to někdo vyrobí. Takový genitál je taky nevhodný. Prsty je latinský digitus, takže opravdu... Já vím, no, ale je to takový... Nevím, zdá se mi, že ta čeština, která je taková bohatá, v té odborné terminologii má těch výrazů málo, no. Ale možná se pletu. No a vy máte taky doporučení třeba teda pro ty rodiny zatrhnout těm dětem, to nejde ten internet, ne? Ne, může. Teda porno jo, asi to se dá ohlídat trošku. Na to jsou nějaké speciální počítačové programy, to já zase to nevím, ale důležité je s těmi dětmi opravdu jako mluvit, vysvětlit. Já vím, to budeme celý dny o tom mluvit. Jakože ráno vstaneme a podívej se, já jsem ti chtěl říct s tím sexem, nemůžeš furt koukat na to porno, nebo a jako kolik dní takhle budeme mluvit, nebo let, nebo... Možná, že čím déle budete mluvit, tím více to ty děti přestane bavit a na to porno přestanou... Řeknu, buď ticha, si pustím to porno sám, že? No ne, tak mluvit o tom s nima, jak si v tom smyslu, že to není zdravý se na to dívat, nebo co jim mám říkat? Není to zdravé, má to svoje rizika. Jo? No. Jaký? No právě ta komunikace s těmi neznámými osobami, kdy na té druhé straně samozřejmě může být kdokoliv jiný. No já myslel jsem třeba to porno mu zakazovat, no tak to je problém, ne? Já si třeba vzpomínám na jednoho mladíka, který přišel s tím, že od 13 roku tak intenzivně sledoval porno, že potom s živou dívkou byl nefunkční. On prostě potřeboval to chování té pornoherečky a samozřejmě ta 19-letá dívka se takto nechovala.
No, tak to je zajímavý tohle. A, takže to je například příklad, jak může porno škodit. No, může škodit, ale on řekne, že se jenom tak orientačně kouknul. No a druhá věc je, že ono není jenom porno, ale pak nemyslím jenom sítě, jaksi internet a podobně, ale ty lidi se taky sejdou nějak a zkoušejí nové praktiky, to se taky rozvíjí, ne? To se samozřejmě rozvíjí. No a je zajímavý, že jsem si všiml, že ty sociální sítě tím, jak umožňují ty videa a tak dále, no tak já jsem zahlídl pár takových videí, takových videopozdravů, který posílají takový slečny 16-17 a to jsem žasnul, jak jsou jako daleko v té nabídce. Ano, děti dokáží být velmi vlastně tvořivé i v té sexuální oblasti, ale oni i dospělí. Jo? No. A co za tvorbu se jako tam rozvíjí? Jaká tvorba se tam rozvíjí? Zejména teda těch intimních partií. No to myslím, no, ale no. A co tak jako může udělat furt? No já na ty sociální sítě raději nechodím. No já taky ne, já myslím, že vy to třeba vidíte v rámci toho pak onemocnění nebo řešení toho problému, nebo víte, že se to dozvíte v rámci té lékařské praxe. To samozřejmě ano, ale teď mě zrovna nenapadá nějaký takový kuriózní případ, který by se vám sem hodil, jenom ne, sami no, normálně takhle, jako věc. Ne, jsem se to hodí bude každý, asi tady jako vlastně. Nudný. Ne, jsem se hodí každý, ale ne, ale tak mě to zajímalo, jestli i to se nějak vyvíjí, ne, tak to zase není tak jaksi ani možný, že jo. No teď jsem si jenom vzpomněla zase na ten výzkum, co jsme dělali na školách, kdy jsme se těch dětí ptali, zdali chodí na nějaké nepřirozené až patologické sexuální praktiky na tom pornu a děti tam měly vypsat co a jak, tak to byl třeba nějaký dítě sledovalo muže, který si zastrkoval zavařovací sklenici do konečníku. Pak si tam někdo uřezával penis a potom takové nějaké další aktivity. Myslím, že ta zavařovací sklenice, to mě zaujalo. Nás taky. To byla normální zavařovačka? To v tom anonymním dotazníku nebylo. Vypsáno nebylo tedy. To snad si zkusím najít, protože mě zajímá. Já myslím, že si zkusíte najít tu zavařovací sklenici. No tak buď jsou to nějaký malý skleničky, anebo teda... O to kure. Je to kouzelník, čo v podstatě. A ta, proč to dělá? No to nikdo neví, ale tak je vidět, že to zaujalo, že jo? Zaujalo to. A o to jde. A to taky musí mít dopad i v té sexuální oblasti. Dneska jde o to zaujmout, hlavně zaujmout, mít pozornost, ne? Normální tom, sex někde v podstatě ventilovat, to už asi skoro někoho nezajímá. Zajímá, no. Ale na druhou stranu, samozřejmě i velká část těch prezentací, jak si dává najevo ten příslib sexu, myslím, v rámci nastylizování fotografií a tak dále. Takže je to úplně obráceně, než za co se bojovalo před lety, že žena není přece sexuální symbol. Teď to tam, že ty ženy dávají sami a celkem žádný problém není. A ono se to vůbec tak jako trošku převrátilo a setřely se hranice žena, muž. Ano, to už teď nehraje nějakou. Já už to někdy vidím i na sobě. Vy jste ženou? Ne, zatím ne, ale nejsem si teď tak jistý ještě, jak to bude. Protože jsem zjistil, že je nemoderní trvat na jednom pohlaví. Můžete si ho změnit, když budete chtít. A můžu si změnit jenom jaksi pocitově, že jo? Jako, že se cítím ženou. Ano. A nebo se můžu nechat kompletně i předělat, že jo? No, nevím, když se tak na vás dívám, zdali by ta hormonální léčba měla kýženého efektu třeba na... Co si trošku, mám? Trošku se otočte z profilu, abych se podíval. No, chtělo by to spíš asi pár roku. Ty hormony nedokáží všechno. No počkejte, jako, hned nemluvte o tom, jak by to dopadlo, ještě jsem nezačal. A hned mě jak se podlamujete, ale to není u mě zas tak horký. Já to jenom říkám otevřeně dopředu, že si ty dvířka nezavírám, rozumíte? To bych byl sám proti sobě. Druhá věc je, taky je někdy výhodný říct, já se teď cítím ženou. Protože já se pak nemůžu dopustit žádného stalkingu a podobně. Protože lítám za holkama jako holka. No a myslíte si, že to nejde? No říkám, že to jde. No. No, tak vy jste měla přece pacienta, který několikrát za den měnil ten pocit toho pohlaví. Ano, měli jsme vlastně takového klienta, který až 6x denně se mu změnil vlastně gender. To znamená, to mě zajímá, no. To pocit toho pohlaví. Takže... A 6x za den se mu to změnilo. Až 6x denně. Až 6x.
No, podle momentální okolnosti, takže my jsme doporučili změnu pohlaví na neutrální, to znamená pohlavně neutrální, třeba z příjmení Novák se dá udělat Nováků nebo Novákových, ano. Tomu třeba Saša, Nikola, Alex. A ten klient potom vlastně mohl vystupovat v tu chvíli, jak se zrovna cítil. No tak to je, vidíte, pohlaví teda neutrální. Jméno neutrální, pohlaví takže, bohužel u nás nelze neutrální. Ne, pohlaví ne neutrální, jméno neutrální, tak Nikola, a teďko ale příjmení, jaký mám na příjmení, abych mohl to taky měnit. Krauzu, Krauzových? No ne, to ne, jako Krauzu, Krauzových. Oni jsou teď takový, že si říkají Smetana, já nevím, jak to zkracují ty ženy, že to nepřeklápí. Ne, ale takový jméno bude nějaký příjmení ženský aby, nebo mužský, aby se... Nevěděla, jestli je to chlap nebo no třeba typicky Krejčí. Krejčí, výborně. Nikola Krejčí. Například. No to si dám Nikola Krejčí, neutrální gender, s tím, že v 8, 10, ve 12, ve 14 a v 18 hodin oznamuji pohlaví. Teda orientaci sexuální. Jo? Když si to tak rozdělíte, tak můžete. No dobře, a jaký to bude mít dopad v těch formálních úředních věcech? Může tam být nějaký dopad? To by mě taky zajímalo a těm úředníkům bych to nezáviděla. Ale já naštěstí jsem sexuolog, takže to řešit nemusím. Nemusíte. A prosím vás, ještě další věc je, ta sexuologie u nás, má to dobrý odborný zázemí, vyvíjí se to dobře? Protože my jsme měli proti západu asi to trošku jiný dřív před 20 lety. A tak už se to za ty roky srovnalo? Nebo? Takže česká sexuologie má svoji historii. Ano. A bohužel aktuálně teda nás sexuologů je málo, je to daný v podstatě složitostí tím vzdělávacím systémem, než nějaký mladý lékař či lékařka dojde právě až k té specializované zkoušce ze sexuologie. Takže výrazně nás ubývá a výrazně stárnem. Opravdu? To je přitom tak zajímavý obor, že jo? Ano, je to velmi zajímavý obor. A jaký jsou teď novinky v posledních letech? No, to já sama také v podstatě většinou nevím. Ne. Já se to dozvím až zpětně, až to nějakým způsobem bouchne. Až se někde stane nějaká nehoda, že někdo vlastně k vám přijde jako pacient. Ano. A co teďko je nejvíc tak z hlediska výskytu jaksi sexuálních poruch a problémů? No, teď jsem četla, že je velký výskyt syfilidy. Dokonce i 15-letý nějaký chlapec byl léčen pro syfilis. Jo, no. To tady přitom léta nebylo, ne? Byla samozřejmě, ale teď je nějaký mnohonásobný větší výskyt. No, ale jinak celkově, tak to se objevilo teď, ale jestli pozorujete nějaký zvětšení sexuální problematiky v některé oblasti? V oblasti vlastně komunikace, že mladí lidé mají problémy někdy vlastně utvořit pár. Aha. Jo. Mají problémy s dvořením, seznámit se. No tak oni si... Píšou, pojď ven. No to ano, ale potom v tom reálném vlastně kontaktu to může samozřejmě jako váznout. No a vytvořit. Takže oni tvoří třeba jenom krátkodobé kontakty za účelem sexu. No. Ale ty páry, které by posléze mohly vlastně přejít do rodiny, tak to nebývá. To bývá problém.